vás u našeho několikátého let's play a to dneska to bude ze hry Awakened Life a já jsem Kuba. Čau, já jsem Patrik. A jdem teďka do mýho apartmánu. A to jsi to Patriku kanu nějaký videa, že se omlouváme. Snad to nebude slyšet. Kdybyste slyšeli nějaký to šustění, tak to šustí bundou, jo? Tak se omlouvám se za ty reklamy. Ou, tady nějaký dárček. Co, konvička jsem dostal na čaj. Konvičku na čaj. A jdem se sbírat ty diamanty. Je to dolní patro i horní. Takže... Tady. Jo, tady když tak mám to sbírat. Pojďte, pojď se kone na to zvíře. A můžu se bát. Tady ještě nic není, takže jdem dolů. Aby jsme to sezbírali, chybějí nám ještě dva. Ty bylo ještě tady. Dole. A tu hru bych jako doporučoval, abyste si to stáhli, protože to je fakt dobrý. A nevím, jestli to je na počítače. Co myslíš, Patriku? Je to na počítače? Nevím. A Awakened Life to je? Už to. Musí být ještě někde tady dole. Jo, já už vím přece. Tady jsem říkal, že byl tento. Tam. Dostali jsme 20 XP a tady dám tu konvici, jak jsme vyhráli, akorát nevím, kde teďka je. Jo, tady už vidím, tak já ji teď si dám sem. Otočím, by to bylo takhle. Musí jsem do rohu. To bylo tak dobrý. To. Takže mi to dá stáhnout, takže to bude dobrý. A můžeme se jít podívat do nějakého. Pojď se kouknout. Páťo, jdem se kouknout po nějakým. Zkoušel jsem už tady zbavit nějakou holku, ale jako ne, jako v reálu, ale v té hře. A už jako byla u mě doma, tak jsme tak spolu trošku leželi. Patriku, řekni, jak je něco do videa. Jo, tak jak je? Jak jste to no a tak tady u toho videa bychom tak mohli dát. Už to bylo. Jdu tu sám, už to zaslavím. Ale tady to videa, který byste tak mohli dát lajky, páky. Ok. Jdu do výřivky. Ooo. Tak to si tam hačám. To by mi těbě kapit. Tady to je trahy, tak. Tak to neumím, tak to si s ní třeba nebudu, protože to je ona to, ona je Němec, jakože Němka, že jo, ale já neumím německy. Tak to tady zatancuju. Dance. Ať to tancuju, koukej, jak se tady krásně prohejbám. co jste tady valen? A tady to, kde by to bylo? Paťo, tady to je Angličanka, viď? Ne. Jo? Nebo nevíme, tak teďka si zkusím třeba do přátel. Jdem like. A napíšu jí něco. A jdu pryč.
Mohli bychom jít do toho. Zase. Hele, já bych, já vám ukážu. Jo, Páťa, to je zkusit. Já vám ukážu, který bych mohl koupit apartmán. Ty můžeš bydlet i na vodě. No? Jo, tady ten bych si přímo chtěl koupit. Ne, tady ten, tady ten. Mykonosvila, no. Tady ten, ty vo... Kámo, tak ten bych chtěl. To by nebylo špatný. Tak to bylo asi tak pro dnešek bylo vše z toho Awaken Life. A já se s vámi chci rozloučit. Čus! Čau!